krásně a srdečně vítám opět u dalšího tematického výkladu karet na mém kanálu. A dnes se podíváme opět na konkrétní téma. Před sebou vidíte tři hromádky. Měli jste čas vybrat se tu hromádku, která vás nejvíce přitahuje. A podíváme se na téma, co o tobě povídá druhým. Tak na základě vaší volby my si vybereme hromádku, následně otočíme a podíváme se, jaký je špíl právě u vás. A já vítám hromádku číslo 1 a podíváme se, o čem povídá druhým, když přijde na vás. Tak, máme tady Serapise Beje. Máme tady Novoluní v Paně. Máme tady Novoluní v Rybách. A máme tady, věřte v nemožné, modrý měsíc. Tak, podíváme se i na tarot. Co povídá druhým o vás? Tak, v této hromádce kartičky máme vyloženy, podíváme se na to. Tak a co bych řekla? Kdokoliv tato osoba je, tak já cítím jedno. Ta osoba, řekněme k vám, může mluvit úplně jinak a druhým může mluvit úplně v jiném kontextu. Já cítím tady takovou jako dvojí tvář. Dvojí tvář osoby, a která mohla mít nějaký signifikantní význam ve vašem životě nebo stále má. Ale to, co já tady cítím, je, že to je tady velká neupřímnost. Neskutečná neupřímnost vůči vám. Protože já tady cítím, že tohle není adresováno do očí. Vy možná na ty druhé působíte zvláštně. Vy máte v sobě takové zvláštní energie. A je to jako nezávisle na to, co děláte, nezávisle na tom, jak vypadáte. Je v vás něco, co jakoby dokáže vzbudit pozornost. Ať už pozitivní, anebo prostě negativní. Ale je to, že vždycky zanecháte na ty ostatní, jaký se dojem. Ale to, co je na vás zajímavé, je, že vy ten dojem i přesto všechno dokážete vyvolat. Možná k vám lidi jsou neskutečně jakoby přitahováni a sami neví ani proč. Ale to, co tady cítím, je, že tato osoba, co o vás povídá druhým, má schopnost namluvit určité věci. A tito lidé, kterým tahle osoba o vás povídá, ta druhá skupina, kterým vaše osoba povídá právě o vás, má jakoby tendenci věřit každé slovo, které tato osoba říká o vás. A já cítím, že tato skupina, která opravdu dokáže uvěřit každému slovu, které tato osoba o vás dokáže říct, v prvé řadě není jakoby nikdy nestála na vaší straně nebo nikdy nebude stát na vaší straně. Protože já tady cítím jednu věc, jako kdyby tahle osoba
těm druhým lidem opravdu povídala, jak vy jste těmi zlými, jak vy jste těmi, ten člověk, který je u té druhé skupiny nebo těm druhým lidem, na vás vrhá velmi špatné světlo. A jak říkám, ti lidé, kteří poslouchají tohohle člověka, je to jako kdyby mu opravdu to věřili. Je to jako kdyby ti lidé vlastně věřili každému slovu a dělali si na vás obrázek na základě toho, co je vysloveno z úst této osoby. Takže tito lidé, kterým vlastně tento člověk povídá, jaký máte charakter nebo jací jste, tak on vlastně nebo ona vrhá velice špatné světlo. To znamená, že se snaží cíleně ukázat na vás, jak vy moc jste špatní nebo jak vy moc jste zlí. A co se snaží udělat tento člověk a v této hromádce je jakoby poukázat na sebe. Poukázat na ty své, řekněme, lepší stránky. Ale když přijde na konverzace, které neslyšíte, tak ten člověk jakoby všechno hází na vás. Je to míněno asi takto. On nebo ona je ten nejhorší, nejšpatnější, ale to já jsem dobrý. To já jsem ten, který nějakým způsobem je v tomhle postavení. A jak říkám, komukoliv tento člověk o vás říká, a ty lidé jsou na straně tohohle člověka. Takže, a jak říkám, necítím, že tohle by bylo někdy řečeno třeba vám do očí. Že by vám ten člověk takto dokázal plně říct to, co říká těm ostatním lidem. Já cítím, že tenhle člověk absolutně není ve vaší přítomnosti dobrý vliv nebo dobrá energie. Protože tohle je takový komplex, řekněme, někoho, kdo si opravdu myslí, že vlastně nikdy nedělá chyby a snaží se opravdu vypadat v tom nejlepším světle. Protože pro tohle člověka je to nesmírně důležité. Vypadat v tom nejlepším světle, být uznávaný nebo řekněme být schvalovaný zvnějška. A jak říkám, tady je to takové, že ten člověk není přímý, protože ty myšlenky nebo to, co si o vás třeba myslí, tak on to nedokáže formulovat jakoby přímo vám do očí. Kde je v podstatě jakoby nejsilnější, jsou jakoby jeho přívrženci, nebo lidi, kteří ho prostě obklopují, nebo jí obklopují. A tam je to takové, že se snaží ten člověk na vás vrhat ten špatný stín, vrhat na vás a veškeré jeho nebo její projekce. Ale jak říkám, ty lidi okolo něj, nebo okolo ní, je jako kdyby vlastně opravdu jedli každé jeho slovo a bezmezně věřili vlastně tomu obrázku, který tady tento člověk si na vás vytvořil. Samozřejmě, já tady neříkám, kdo je v právu, kdo není v právu nebo kdo má pravdu, ale prostě hodně silně cítím, že a to, jak vás popisuje ten člověk nebo co děláte, je jeho vlastní projekce, která se nemusí zakládat na pravdě nebo na realitě. Takže, jak říkám, tenhle člověk pro vás úplně není dobrý vliv ve vašem životě. A jak říkám, je to jako, kdyby se snažil poukázat, že vy jste těmi nejhoršími, ale na sebe chce upoutat ten nejlepší, tu nejlepší pozornost nebo tu nejlepší chválu. Takže to, tady je to hodně zajímavé. Kdokoliv tato osoba je, tak k vám není upřímná nebo nebyla k vám upřímná už od plného začátku. To, co bych tady chtěla říci, je, že kdokoliv má potřebu dělat tyto věci a nebýt natolik upřímný a přímý vám tyto věci říct do očí, ať to bude mít jakoukoliv reakci nebo ať to bude mít jakýkoliv vliv, na tom vůbec nezáleží. Ale tady jde opravdu cítit, že ten člověk, pokud se takto na vás kouká a takto dokáže druhým popisovat vás a něco na vás svalovat,
nebo spíš vytvořit jakoby špatný obraz na vás, že vy jste těmi zlými, nebo že vy jste těmi temnými, nebo že vy jste těmi lidmi, kteří dělali ty a ty a ty věci. Ale sám v podstatě chce to světlo. Sám chce se hřát ve světle slunce. Tak vlastně on popírá ty podobné vlastnosti sám v sobě. Protože tohle je nevědomé. On, ten člověk, který, řekněme, dělá tyto věci, říká tyto věci, je přesně typ člověka, který je sám toho schopný. Všechny věci, které o vás tahle osoba říká, ať je to jakkoliv, nebo ať je to cokoliv, tak všechny tyto věci patří tomuhle člověku. Ale možná si to doposud nedokázal přiznat. Nebo nechce, aby toto okolí nebo kolem ty lidi věděli. Takže je to spíš jeho nebo její vlastní projekce. A proto se snaží jakoby odvádět pozornost od sebe, aby, řekněme, to špatné nebo to negativní šlo právě na vás. Ten člověk je opravdu dvojí tvář. Dvojí tvář, která mám pocit, že si nezaslouží jakoukoliv vaši reakci. Vy se nepotřebujete jakkoliv bránit. Nebo jakkoliv reagovat. Rada pro vás, jak postupovat s tímhle člověkem vůbec nějak. Čím víc vy tohohle člověka budete ignorovat a budete ve svém vlastním energetickém poli, budete si žít svůj vlastní život a nebudete reagovat, jakkoliv reagovat. Protože, jak říkám, tohle je jakoby ignoruj veškeré reakce. Ignoruj a toho člověka, jak je to možné. A nebo nevěř všemu, co ti ten člověk ve tvé blízkosti, když je tahle osoba, tak nevěř všemu, co slyšíš. Nevěř veškerým komplimentům, nevěř těm hezkým věcem a hlavně věnuj pozornost, pokud je tato osoba stále ve tvém životě, věnuj jednu zásadní pozornost jedné konkrétní věci. Protože pokud tahle osoba má tendenci s vámi komunikovat a rozebírat ty druhé nebo jejich životy s vámi, tak buďte si 100% jistí, že tohle dělá právě s druhými, když přijde na vás. A já cítím, že takhle dokážete opravdu rozpoznat, o kterého člověka se jedná. Věnujte pozornost a člověku, anebo řekněme i skupině lidí, kteří mají tendenci být ve vaší přítomnosti a komentovat ty druhé, kritizovat ty druhé nebo rozebírat a věci, do kterých jim absolutně nic není a sami si neumí udělat pořádek ve svém životě. Takže pozorujte člověka ve svém okolí, který má neustále tendenci, řekněme, koukat nebo rozebírat s vámi životy druhých lidí, nebo jejich chyby, nebo cokoliv. Věřte mi, že tento typ člověka, nebo tento člověk, který je přítomný ve vašem životě, dělá to samé s druhými, když přijde na vaše jméno. A jak říkám, pokud takovou osobu ještě stále máte ve svém životě, tak absolutně tomhle člověku nedávejte žádnou pozornost, nevěřte mu nic a snažte se s tímhle člověkem opravdu omezit kontakt. Protože já říkám vždycky, že nejhorší, co člověk může udělat, je hřát si hady na prsu.
ale se tím ušetříte opravdu velké iluze. Ušetříte si mnoho zklamání a protože je raději lépe vědět, a že ten druhý je takový nebo takový. Nechci tady soudit, každý jsme prostě nějací. Ale jak říkám, ten člověk o vás nemluví vůbec hezky. A ti druzí, kteří to poslouchají, tak tomu člověku mohou opravdu bezmezně věřit cokoliv, i když se to třeba nebude zakládat na pravdě. A od takových lidí byste se měli držet co nejdál. A já vítám druhou hromádku a my se podíváme, co o tobě povídá druhým. Tak, máme tady Kuanyina. Máme tady novou luní v raku. Máme tady dorůstající srpek. A máme tady něco si žádá nápravu poslední čtvrť. Dejte mi chvilinku. Tak co o tobě povídá druhým? Já už asi vím, nebo nacítuju, o čem to tady je. Fíha. Tak to je hodně zajímavé. Tak o čem si povídá tvá osoba s těmi druhými? Vaše osoba povídá druhým, já nemůžu říct, že je to negativní, protože ta vaše osoba nebo kdokoliv to tady je. A ta osoba jakoby dokáže uznat vaše kvality. Je tam taková energie, kdy jedna část vaší osobnosti rezonuje a s energií tohohle člověka. Možná způsob, jakým přistupujete k životu, k lásce, ke vztahům, k péči. Tam a to vnímám, že ten člověk dokáže u vás říct i hodně hezké věci. A dokáže i vnímat určité aspekty vaší něžnější povahy. Ale to, co já tady vidím, že ta vaše osoba, když povídá se s těmi druhými o vás, a tak já to řeknu opravdu na rovinu. A je to jako kdyby ta osoba říkala, on nebo ona je tak nejistá. Protože je to jako něco nekonečného, něco pořád dokola. A jakoby s ním nebo s ním musím řešit. Je to jako nekonečné kolo, ze kterého prostě buď oba nebo já nedokážu vystoupit. Jak říkám, ten člověk dokáže popsat vaše kvality. On dokáže říct něco ve smyslu, ona není zlá, nebo ona je hodná, nebo ona je jakoby milující. Ale ten člověk jakoby povídá to, že jste v něčem hodně nejistí. A že ten člověk neví, jak s vámi jakoby má komunikovat, nebo jak vás jakoby přesvědčit. Protože on dokáže ten člověk srovnat ty vaše pozitivní klady, nebo ty pozitivní stránky. Tam tolik problém nevidím. Ale co tam vnímám je, že toho člověka jako něco trápí. Nebo něco mu prostě vadí. A protože jako kdyby a měl pocit, že vy ho nějakým způsobem kontrolujete, špehujete,
nebo jako kdybyste něčemu nevěřili. Já tady řeknu konkrétně, co vidím. Jak říkám, nebude to tady úplně rezonovat to, co řeknu, jako s každým z vás. Ale jako kdyby tento člověk nebo tahle osoba, co povídá těm druhým, jako by ten rozhovor zněl asi takhle. Jakoby mám jí rád, není zlá, umí se jakoby postarat nebo má hodně dobrých kvalit, které já na ní nebo na něm obdivuju. Ale co mě prostě štve, jak ona nebo on je nejistý. Protože pořád mi jako nedůvěřuju, s kým si píšu nebo komu píšu. Nebo má prostě tendence mě jako sledovat. Nebo řekněme mě neustále testovat. Jak říkám, může to být v rámci komunikace. To znamená, že tomuhle člověku, řekněme, může opravdu vadit to, že buď, řekněme, mu nevěříte, s kým si volá, s kým si píše. Nebo, jak říkám, to, ten hlavní problém je ohledně komunikace a nedůvěry. A já mám pocit, že tenhle člověk je si toho neskutečně opravdu vědomý. To znamená, je to jako kdyby říkal, jako by mi prostě pořád nevěřil, nebo jako by mi prostě nevěřila, pořád mě buď hlídá, nebo kontroluje, nebo má tendenci zjišťovat, s kým si píšu, jestli si vůbec s někým píšu, nebo jestli si píšu s konkrétní osobou. A to mě není štve, protože já jí tady prostě v tomhle směru buď nedokážu přesvědčit, nebo díky této věci jakoby se točíme neustále v kruhu a jakoby to kazí. Protože tam jde cítit jako energie, mám to s tebou dobře, nebo mohlo by to být s námi dobře, ale co se týče té komunikace a toho zdroje problému, tak to mi prostě vadí. Je to, mně to spíš přijde, jako by to byl muž. Jako by to byl muž, který komunikuje, řekněme, i s jiným mužem. A jak říkám, nemusí to vyloženě rezonovat, že to musí být mužská energie. Ale vidím prostě ten obraz, jak muž si povídá s mužem a jak v podstatě jakoby říká. A prostě mi to vadí, že ona je prostě tak nejistá, protože mě buď neustále podezírá, nebo neustále kouká, s kým si píšu, nebo hodně mě pozoruje, když mám v ruce telefon a jakoby si prostě pořád nedůvěřovala, díky tomu to jako kazí. Protože ten člověk v tomhle vidí, že nějakým způsobem ten vztah díky tomuhle se kazí, nebo že se nikam neposouvá. Ale jak říkám, ten člověk je z něčeho unavený. A jakoby to poukazoval na vás. Jakoby ona je v tom tak nejistá, nebo on je v tom tak nejistý. Protože buď se prostě bojí, že o mě přijde, nebo se bojí, že jim nějakým způsobem buď podvedu, nebo zradím, nebo že, řekněme si, začnu s někým jiným. Tady se to může opravdu konkrétně týkat někoho z minulosti. Jakoby tam figuroval strach, že vaše osoba si může začít s někým z minulosti, nebo co nebylo jakoby úplně dořešeno v minulosti, jakoby ta osoba měla jít zpátky do té minulosti, nebo komunikovat s někým z minulosti, nebo něco v tomto smyslu. Jak říkám, pro každého to tady bude rezonovat tak trochu jinak, ale jak říkám, cílová rovina je komunikace, podezřívání, jakoby zjišťování informací, jakoby s kým si píšet, s kým si píše vaše osoba, jestli je s někým v komunikaci, nebo o čem si píše vaše osoba. A jak říkám, vaše osoba tohle právě komunikuje někomu druhému. Někomu druhému prostě říká, ona se bojí, nebo ona s ním neustále, řekněme, tohle řeším. A mě to jakoby tak trápí, nebo mě to prostě štve, protože díky tomu ten vztah je takový, jaký je. Jakoby teď může stát opravdu na mrtvém bodě. Ale přitom ten člověk jako jakoby se dokáže s vámi představit jakoby lepší vývoj, než jaký je teď. Takže tady definitivně cítím, jak si dva lidi se spolu povídají. Tady není žádná skupina. Vaše osoba si povídá s jednou konkrétní osobou o vás. A
tam opravdu naznačuje problematiku vašeho vztahu, vašich vlastních strachů, vaší vlastní projekce a je tady i otevírání minulosti, jestli se cítíte v bezpečí, jestli je vaše v pozice bezpečí s tímto člověkem. Takže, jak říkám, tam může být komunikace ve smyslu, ona se, on nebo ona se bojí, že opustí nebo bojí se, jestli je ona pro mě ta priorita, protože mi nevěří v rámci komunikace. Nebo se bojí, že se s někým prostě píšu. Takže tohle vidím v této hromádce. Jak říkám, nemám pocit úplně, že je to negativní, protože tyto věci nejsou jakoby zahaleny. Protože mám pocit, že s touto osobou, které se ten problém týká, vy to komunikujete normálně v tváří v tvář. Protože já tam cítím jakoby i vás, že s touhle osobou komunikujete o tomto problému. A je tam jakési přesvědčování, že všechno je v pohodě, nebo že se nemáte jakoby o co bát, nebo že jakoby to jde hladce. Takže tady nevidím, že by vyloženě vám ten člověk nekomunikoval ten problém a stěžoval si někomu jinému. Ale spíš cítím, že ten problém tady neustále se vyvíjí. Nebo se zcela ještě nevyřešil. Takže tady tohle pokračuje a vaše osoba mluví s konkrétní osobou, jak tohle stále pokračuje a jak z toho nevidí konec, jak tuto situaci s vámi vyřešit. Tak a to byla hromádka pro vás a my se podíváme, co dělat pro vás. Jaká je rada? Já bych dala ještě jednu kartu. Tak, rada pro vás. Pro kohokoliv je tato zpráva určená, tak ta rada zní, že opravdu to tak nejde. Vy můžete mít opravdu štěstí nebo dosáhnout, řekněme, nějakého řešení a velmi pozitivního, když změníte taktiku. Já bych ze své osobní zkušenosti dala jednu radu. Pokud jste opravdu v pozici, kdy se s někým nedokážete domluvit nebo kdy máte strach, nebo kdy někoho podezříváte a nejste si jistí nějakou svou a svým postavením v životě tohohle člověka, tak má rada by zněla asi takto. Nikdy, ale opravdu nikdy a nestrácejte energii s žádným člověkem, s přesvědčováním nebo s nějakými strachy. Nikdy. Nikdy se opravdu... Já vím, že je to těžké jakoby zkousnout nebo pochopit, ale... Já si myslím jednu věc, že nikdy byste se neměli opravdu zaobírat, kdo je k vám vesměs jakoby upřímný, jestli vás ten člověk podvede, nebo jestli vás ten člověk zradí. Nikdy se nestarejte o toho druhého člověka, jestli vám tyto věci provede. Protože, jak říkám, tohle je prostě volba. V takovém momentu, na co byste se měli nejvíce soustředit, není ten druhý, jestli vás opustí, nebo jestli vás zradí, nebo jestli náhodou se nebude opravdu s někým psát, nebo jestli se k někomu nevrátí. Nikdy se nezaobírejte ve svých myšlenkách a na tyto zásadní věci. I když se můžou pro vás zdát důležité. Proč? Protože vy si tím úplně ubíráte energii, a vlastně ochuzujete se o přítomný okamžik, ale ochuzujete se o tu volbu toho druhého člověka. Vy nikdy nemůžete změnit, jak vás, jestli vás člověk bude milovat, jestli vás ten člověk zradí nebo opustí nebo jakkoliv ublíží. To je jeho vědomá volba. A vy to prostě nemůžete změnit. Ať budete sebe lepšími lidmi, muži nebo ženy. Ať budete těmi nejvěrnějšími, nejpracovitějšími, nejlaskavějšími, nikdy to prostě neovlivníte. A můžete se snažit, kolik chcete. Je to vědomá volba toho druhého člověka. Vy tomuhle člověku jen dáváte důvěru, že ty věci může udělat, ale věříte, že by to raději neudělal. A tím váš proces strachování by měl končit. Vy se máte co nejvíce zajímat, když by na tyhle věci přišly, jak to zvládnete vy. Vždycky se zaobírejte sami sebou, ne tím, jestli ten člověk udělá tyto kroky k vám.
Nebo jestli se vědomě rozhodne vám ublížit. Na co byste se měli opravdu zaměřit, je situace, když by mě ten člověk opustil, když by mě podvedl, jak to budu brát já. Vždycky se zajímejte o sebe. Jak já budu schopna zvládnout tuto situaci. Jak já budu schopna ustát tuto situaci. Nikdy se opravdu nezaobírejte k činům, nebo krokům druhého člověka. O tom ty vztahy nejsou. Ten člověk je zodpovědný sám za sebe. Vy vkládáte důvěru, že tohle může udělat, ale rozhodne se raději ne. A pokud už to ten člověk udělá, tak se vždycky, už předem se vždycky zaobírejte, jak bych tuto situaci zvládla, kdyby mě podvedl, kdyby mě zradil, nebo kdyby mě opustil. Zajímejte se o sebe. To je nejdůležitější. Vaše mentální zdraví. A to, jak dokážete tuto situaci ustát, nebo jak byste se zachovali. Nikdy se nestarejte o toho druhého, jestli by to udělal. A to já tady opravdu vnímám. To znamená, zkuste změnit způsob myšlení. A jak říkám, ukončete to, jestli by vám někdo vrazil kudlu do zad nebo ne. Jak to ukazuje desítka mečů. A důvěřujte tomu procesu. A spíš věřte tomu, jak bych tuto situaci zvládla já. Co bych dělala? Nebo jak bych se zachovala? Tohle je ta mentální příprava. Se starat, postarat v té chvíli o to, co vás nejvíce děsí. Protože my tady máme kartičku. Vy i vaši blízcí jste v bezpečí a to je opravdu ta jistota. To znamená, já se starám o sebe. Jak já bych to emočně zvládla. Ne, jestli mi to udělá nebo ne. Takže jak říkám, přestaňte věnovat tu energii právě těmto věcem. Protože, jak říkám, díky tomu ubíjíte sebe a díky tomu ubíjíte i toho druhého člověka. Pokud vás bude chtít muž nebo žena podvést, vždycky to udělá. Pokud vás bude chtít zradit nebo vrazit kudlu do zad, vždycky to udělá. Je to prostě vědomá volba. Co je nejdůležitější, jak já snesu tu kudlu do zad. Jak já snesu to, že mě někdo ponížil a podvedl mě. Dám tomu člověku šanci, nebo se sesypu, nebo budu zhroucená, nebo budu stát s hlavou vzhůru. To jsou ty důležité aspekty, do kterých bych vkládala energii. Takže tohle je hromádka číslo 2. A půjdeme na poslední hromádku a podíváme se, co povídá o vás druhým. Tak. Máme tady archanděla Michaela. Tak buďte si jistí svou hodnotou úplně k vpaně. Máme tady novoluní ve štíru. Vypořádejte se se svými strachy. A úplně k vrbách. Tak. Zajímavé. Tak tady tahle hromádka je tak trochu jiná, protože tato osoba, ať je to kdokoliv ve vašem kruhu, nemluví o vás, ale mluví o sobě ve vztahu k vám. Protože já cítím, jako kdyby tahle osoba spíš mluvila sama o sobě. Jakým způsobem, řekněme, se nedokáže vzdát určitých věcí. Jako kdyby to mělo co dočinění s věcmi,
a o něž ta osoba skutečně ví, že jí neprospívají. Nebo jako kdyby ta osoba měla pocit, že vy, ať je tady kdokoliv, ať jste v téhle hromádce kdokoliv, ale jakoby ta osoba, jakoby jste té osobě dali nějaké vyjádření. Je to hodně taková, jakoby povedu tě, nebo vím přesně, co máš udělat. Nebo jakoby vám někdo dal velice objektivní názor. A tahle osoba, nebo vy dali této osobě jakýsi objektivní názor na určitou věc. A tahle osoba, nebo vy, se snažíte této osobě nějak jako pomoci. Nebo pomoci zhodit určité zatížení, co by této osobě mohlo skutečně pomoct a vylepšit. A řekněme, pocity. A je to jako kdybyste něco chtěli této osobě předat. A možná tato osoba nemá na to zatím tu kapacitu, nebo není schopná, nebo potřebuje prostě více času. A to, co já tady prostě cítím, je, že tato osoba si s těmi druhými spíš povídá o tom, jak to nedokáže zvládnout. Jak ještě nenastal ten čas, nebo jak některé věci nejsou ještě úplně usazeny do země, nebo není nic pevně ještě dáno. A ta osoba ve vztahu k vám, protože vy tady vystupujete jako dominantní osoba. Ne dominantní v pozici dominance síly, ale jakoby je to o vás. Je to jako kdybyste tomuhle člověku něco naznačili nebo něco rovnou přímo řekli. A teď ta osoba zvažuje tyto věci. A je to jako kdyby druhým povídala, že ještě neuzrál čas, že nejste plně připraveni, nebo že nejste plně připraveni přijmout návrhy jakoby vás. Takže tato osoba spíš mám pocit, jako kdyby naříkala. Naříkala, jak jakoby na něco nemám. Jak v podstatě ještě jsem něco nepochopil, nebo nepochopila, nebo jak ještě nejsem připraven něco jakoby rozšiřovat, nebo něčeho se pustit, nebo něčeho se prostě vzdát. Takže tahle osoba spíš a se radí s těmi druhými, jak na vás, nebo jak naložit s tou informací, s radou, vedením, které jste této osobě dali. Ale tam jde cítit, že tahle osoba má skutečně strach, že tato osoba je pevně zakořeněna a v určitých sférách, v určitých zvyklostech a že ta změna, protože já cítím, že vy jste tady něco naznačili ze změnou a ten člověk se té změny bojí. Ten člověk zatím není plně připraven opustit něco starého a vstoupit do něčeho nového, protože tahle osoba je něčím nebo někým opravdu svázaná. A já cítím prostě, že ta osoba se bojí. Ať se to týká čehokoliv, to nové, tak ta osoba se opravdu bojí vytvořit tyto zásadní změny ve svém životě. Ta osoba je si toho vědoma. Tam nejde o to, že by ta osoba něco popírala. Ne, nemáš pravdu, nebo ty nevíš, o čem mluvíš. Ne, vy jste řekli něco, nebo dali jste, řekněme, nějaké vedení nebo směr, které bylo natolik zřejmé a natolik pravdivé, že ta osoba si to neskutečně plně uvědomuje. Plně si uvědomuje to, co jí tady bylo sděleno. Plně si ji uvědomuje to, co by měla udělat. Ale když přijde na tuhle osobu, na přemýšlení, na kapacitu, tato osoba zase nebo zatím není plně připravena. Takže tady je takový jako vnitřní boj. Potřebuji ještě někoho jiného, s kým se jakoby o tom poradit, nebo spíš komu se postěžovat. A ta osoba jakoby říká to, co jste tady navrhli vy, říká to těm druhým a jakoby je spíš podceňovala samu sebe. Já na tohle nemám, nejsem připravený ještě na tyto změny. Vím, že má pravdu, ví, že máte pravdu. Ta osoba ví, že máte pravdu. Ta osoba ví, že jste dali jasné vyjádření.
ale tahle osoba se prostě bojí, nechce přijímat změny, necítí se na to, protože je stále zakořeněná k něčemu nebo k někomu a díky tomu a ta osoba se vlastně podceňuje nebo zahazuje k vykonáním těchto změn. Protože sám blokuje, ta osoba se sama blokuje, že na tyto změny prostě nemá. A díky tomu ta osoba může hodně trpět nebo trpět nejistotou, jak se rozhodnout. Tady ta osoba je plně vědomá, co má udělat. Je plně vědomá, co by jí pomohlo. Řekněme výmout nebo výjít, řekněme z určitého vězení, které tomuhle člověku prostě neslouží. Ale jak říkám, ten člověk je si plně vědom, co má udělat, je si vědom, že máte pravdu, ale druhým, jako by říkal, já na to nemám, nebo na tohle finančně nemám, nebo nemám dostatek síly, odvahy a se takto prostě posunout dále. I když to, co vy jste tady naznačili, dává smysl, je to pravdivé, je to reálné a je jakoby i motivující, tak ten člověk v sobě dostatek nenašel odvahy na to, aby tyto změny mohl vykonat. Takže v této hromádce to není ani tolik o tom, že by něco říkal ten člověk o vás, i když s vámi to souvisí, ale je to spíše o tom, že hodně ten člověk povídá o sebe, na co nemá a jaké schopnosti nemá, nebo proč se nemůže posunout místo toho, aby v podstatě skočil a důvěřoval se. Nebo se dohodl. Tak rada pro vás. Ta rada je tady taky zřejmá, přímá, stejně možná, jako jste byli vy k této osobě. Já tady cítím jedno. Vy nejste zodpovědní za osud tohohle člověka. Nejste zodpovědní, jestli sám tento člověk vykoná tyto změny nebo udělá, co je správné, i když se, řekněme, ten člověk toho bojí, vy za to nejste zodpovědní. Pokud jste tady dali nějaký návrh, názor, nebo tomuhle člověku jste pomohli, je to jenom na něm. Nesnažte se tohohle člověka jakkoliv, řekněme, přemlouvat, aby nebo nuceně ho tlačili do určitých věcí, pokud sám na to není připraven. Vy jste tady možná pomohli víc, než je třeba. A je tady opravdu silné poselství, jakoby dále se neangažovat. Jak říkám, každého zodpovědnost, jak přebere svůj život. Vy jste tady mohli poukázat na světlo, ale zbytek a tu cestu si musí najít každý ten člověk sám. Protože od toho tady všichni jsme. My jsme tady proto, abychom, řekněme, druhému dali objektivní názor, pomohli. Ale někdy tím naše cesty opravdu končí, nebo i tím naše pomoc končí. Protože ten člověk, o kterém se tady povídám, ten člověk ví, že máte pravdu. Ten člověk ví, že to, co jste řekli, nebo co jste tady navrhli, je jasné jako nebe v létě. Ale ten člověk se sám musí odpoutat od svých vlastních limitací. A vy tohle člověka nemůžete jakkoliv donutit. Takže ta rada zní, nesnažte se tohle člověka a řekněme, jakkoliv tlačit k těmto změnám. A nebo nesnažte se, řekněme, ho i vnucovat do těch změn. Protože, jak říkám, tohle není váš úkol, tohle není vaše práce. Vy jste udělali, co je tady třeba, zbytek je na této druhé osobě. Takže i když budete vidět, že ten člověk, řekněme, nějak kopítá nebo kulhá v jakémkoliv směru, tak je tady třeba, že je to jeho vlastní léčení. To znamená, že tomu člověku potřebujete dát maximálně čas, ať se sám osvobodí ze svých vlastních limitací. Nikdo to za něj nedokáže prostě udělat. Takže jak říkám, vy jste tady dali směr, cestu,
je na něm, jestli na tuto cestu vykročí a bude chodit sám. Ale jak říkám, vy jste udělali maximum. Vy jste tady někdy navedli, tady je cesta. A jestli on se rozhodne, nebo ona se rozhodne kráčet pod tuhle cestou, to nejsou vaše nohy. To jsou jeho nohy, jeho mentalita si říct, musím pokračovat. Cestu mám, můžu být za to vděčný. A teď je to moje vlastní vůle chodit. Vy ho nemůžete nutit chodit. Vy ho můžete ještě maximálně opravdu popostrčit. Ale tu finální chůze, ty dětské krůčky musí udělat on sám. Tak a to byla poslední hromádka. Tak já doufám, že jste našli odpovědi, které jste hledali. Pokud ne, nezoufejte, možná někdy příště. Ty výklady nemůžou prostě sedět na každého, kdo se na ně podívá, ale řekněme, v dalším výkladu se zase načtou úplně třeba jiné energie, takže nezoufejte.